Skalice! Česká Skalice! Česká Skalice! Now
Brawa Siri, jedna rodzina. Chodźcie, skończcie, damy goła. My chcemy go. Jedeme z Kalice, jedeme! Pojďte z Kalice, dáme gola! Ať porazíme Skočice! My chceme gol! Vypuste se, Ibra! My chceme gol! A pojďte z Kalice! A skajte, pojďte dáme gola, kučici! Pojďte, kučici! Stalice, pojďte! Stalice! Pojďte! A máme! My chceme gol! My chceme gol! Covej! Covej, Pipo! Pipo, covej! Dobře, Ivas, dobře věty, dobře.
Panu do zahrady. Pohyb! Kučica. Couvej! Jo, pojď, couvej! Pojď, pojď, trpělivě, trpělivě, pojď! Euro! Jo, ne, my jdeme gol, kučice už jdeme gol! My jdeme gol! Máme balónu, Kojď, máme balónu. Ondřej, posuňte to dál. Nesete sám. Pojďte, kluci, dáme gola už. Já nechci do přestávky 0-0. Česká skalice! Česká skalice! Vítěz, Ondra, Ondra. Ale Ondra, jsi chrás. Ale kdo to nevím. Já je neznám. Pojďte, zkusíte nám hrát fotbal. Pojďte, skalice, vyvolujeme to, pojďte. Dáme ještě gola. Zakopej, zakopej, Juráce!
Ti ti dava le scaglie che sei potom. A mia mamma è tutto. Sara! Io! Ma no! Ti basta, isti to! Ma no! Mi pošveš! Lufte! Spata, vede! Ti basta! Slavi je pohrava! Mami! Spata, vede! Ti basta! Ti basta! Jednodušší varianta! Ale mluvte! Vítěz, jak hraje Sparta? 0-0. Ona to nevidíš? Ho
Nefaluj! Faluješ! Už osmičko! Nemá, dobře učení, nemá! Faluovala! Kluci se falujou! Ať jedou domů hrát! Já chci, aby prohráli. Pojď jednou to zkusit. Pojď. Ivo, pojď jednou. Ne, už ne. Aby jsme doma vyhráli. Počuli, pojď! Kulnice je rána rukou!
Kutice levou rukou. My chceme gól! Chceme gól! My chceme gól! My chceme gól! My chceme gól! Pojďte skalice do výhru nám a ještě dáme ještě jednou gól a pojďte! Já nevím, kolik nastavů je rozhodčí. Kolik nastavů je rozhodčí? Bez obalu. Stačí! Máme!
Srovnej to! Srovnej! Počkej! Srovnej! Dobře, dobře nebo? Pane jedna! Jo, za náma, pojď! Víte, co mě Pojďte skalice, ještě dáme jednoho kola. Těžký, pojď, těžký, pojď, Radku, jedem. Radku, pojďte. Kurva, pojďte do prdeles. 5 metrů. Nedej, kluci, to se posledu tabuce. Neumí hrát, ať jedou domů. Kučice. Nadával našemu hráčovi. Za P by měl dostat patu. Není. Ten chytán. Neumí dávat ani kolu. Pohraje a bude to. Sad se, že je Kučice výhodné. Na penáty. Kučice neumí moc hrát. Na penáty vyrovná, jo? Já si ještě jednou gola vydali. Stačí, jako ano. Posouvej. Pojď! Pojď! Ano! Eva, daj, Eva, daj! Pojď! Medaj! Zakopaný! My máme dobrýho brankáře. Come on!
Fabrice! A to je na kartuš! Umuse! To je na kartuš! Jako? Po té koči se faluju a ty to nevidíš! Jako? To je byl faul! Pacá.
Nejdeš. Nejdeš. Poté by se kopali penáty. Vyboj! Nedaj! Musím se nehrát! Dobře! Pojďte, ještě dáme góla! Skalice! Nevadí! Za chvíli konec! Už je 65. Víťo, Rakousko-Amerika 20 prodloužení. To je překvapení. Rakousko-Amerika 20 prodloužení. Ty vole, to je překvapení. Amerika 20 prodloužení vyhrála. A 2-1 prohrávala. S Rakouskem. Udrž, vyvaz jeď! Doplň to! Ruka! Tohle byla ruka! Češi, do toho dáme gól. Ne. Já budu zpívat pak z naší hlíny. A Utopit smutou nec!
Ho nedá karty! Nedá, že jo? Vyjdi na něj, pojď! Thank you.